jsem si říkala, že bychom mohli rozbalit tuhletu velkou krabici, která mi přišla. Je to od firmy Royal Sea Wings, ale je to ručně šitá věc. Tady je normálně úplně dáreček a tady mám mašly na tom a tady je přání nějaký. Víš, to je tak hezký, víš, když si někdo dá záležet na takových detailech. Milá Barborko, jo, Barborko, to miluju. Černá je krásná a elegantní, stejně jako vy. Velmi vám děkuji za příležitost ke spolupráci. Venda, Royal Sea Wings. Děkuji moc krát, ještě krásný přáníčko. Tak a teď to rozbalíme. Ježiš, to je nádhera. No to je... Ježiš, to je krásný, to je mnohem hezčí, než jak to vypadalo na fotkách. Tyjo, takovýhle velký uši to má. Cestovní taška, která má 2 možnosti uchycení. Podívej se na tu nádheru. Ale kdybyste cítili ten materiál, jo, to je tak příjemný na dotek. To je právě ono. Já ne, že bych neměla cestovní tašku, ale mám jednu, která je prostě obrovská a já jsem chtěla něco malého, nějaký bobeček, abych si tam mohla dát přesně jenom malou kosmetickou taštičku a třeba helmu a jet na koně, jo? Nechci chodit s baťohem, víš, chci mít prostě hezkou, elegantní taštičku, která bude taková, ona má i kapsy tady takhle vepředu, no tak to je ale velice, velice příjemné, protože si sem přesně hodím klíče. To je nádherný. Ke každý téhletý tašce dostanete zdarma kosmetickou taštičku ve stejné barvě. Že být někdo tak šikovnej. Žádná fabrika, víš, žádná velkovýroba. Přijde mi, že do takového tvaru se daleko líp člověk zabalí. Nejvíc si myslím, že je člověk jako, nebo já mám strašně rád, když k sobě věci ladí a když máš tašku a vydáš z toho úplně stejný typ kosmetické taštičky, takže prostě vypadáš, jako že máš věci v pořádku, nebo mě to velice uklidňuje, tyhle ty věci mě velice, velice uklidňují. Z toho mám radost, tak já si jdu zabalit. Krásně si mi tam toho ještě vyjde, tam by se mi ještě vyšla Zarinka. Super. Ježiš, to mám radost. To mám radost.